Mobilní jednotka NCL21 podporuje velké množství provozních režimů a šablon. Tyto režimy a šablony se nastavují jednoduše prostřednictvím mobilní aplikace OniSystem, jež je dostupná jak pro mobilní telefony s operačním systémem Android, tak pro telefony se systémem iOS. Nyní se pojďme spolu podívat na to, jak jednotlivé režimy a šablony fungují a jak je vhodně využívat. Nejprve je vhodné se přesvědčit, zda daný tracker komunikuje a zda je aktivní. Toto zjistíme jednoduše na hlavní obrazovce aplikace. U každého trackeru vidíme datum a čas jeho poslední komunikace. Pokud je datum několik dnů staré, je vhodné ověřit, zda je tracker nabitý a zda mu není nějakým způsobem bráněno v dostupnosti GSM signálu, například nevhodným umístěním v celokovové konstrukci. V takovém případě by nebylo možné do trackeru odesílat příkazy na změnu režimu. Pro nastavení režimu přejdeme u daného objektu do záložky Příkazy. Režim aktivace pohybem. V klidovém stavu, kdy s trackerem nikdo nehýbe, je snímání poloh neaktivní. Snímání poloh se spouští až s otřesy trackeru. Polohy se snímají v pevném intervalu 10 sekund a každou minutu se tyto nasnímané polohy odesílají do webové a mobilní aplikace. Po ukončení pohybu se tracker uspí a následně se probouzí v pravidelných intervalech co 4 hodiny. To znamená, že pokud odešleme do trackeru příkaz na změnu režimu, nepřijme tento příkaz jednotka ihned, ale až po jejím probuzení, nejdéle tedy za 4 hodiny. V případě, kdy chceme, aby jednotka přijmula příkaz ihned, stačí jednotkou zatřást, čímž se jednotka probere a požadovaný režim okamžitě nastaví. Tracker v tomto režimu vydrží na jedno nabití až 262 dnů. Režim aktivace pohybem je vhodný především pro situace, kdy chceme zpětně vyhodnocovat pohyb různých objektů, ať už se jedná o vozidla, kola či koloběžky, popřípadě pokud chceme mít přehled o pohybu dětí, osob, zvířat a podobně. Režim střežení s rychlou odezvou. V klidovém stavu, kdy s trackerem nikdo nehýbe, je snímání poloh neaktivní. Jakmile tracker zaznamená otřes, do 25 sekund se vygeneruje poplach, na základě kterého může být v mobilní aplikaci vygenerována notifikace. Poplach trvá 2 minuty. Během poplachu se odesílají polohy do webové a mobilní aplikace každých 10 sekund. Pokud se tracker i po ukončení poplachu stále pohybuje, generuje i nadále polohy s periodou 10 sekund, ale do mobilní aplikace se tyto polohy odesílají pouze jednou za minutu. Jelikož je tracker v tomto režimu neustále přihlášen do GSM sítě, lze tracker kdykoliv přepnout do jiného režimu. Tracker v tomto režimu vydrží na jedno nabití až 21 dnů. Režim střežení s rychlou odezvou se hodí všude tam, kde potřebujeme mít informaci o vzniklém poplachu co nejdříve a nehledíme příliš na výdrž baterie na jedno nabití. Vhodným příkladem užití může být kolo odložené ve stojanu před obchodem. Pokud s kolem začne někdo manipulovat, do několika sekund jsme schopni zareagovat a překazit tak možnou krádež. Režim střežení v úsporném režimu. V klidovém stavu, kdy s trackerem nikdo nehýbe, je snímání poloh neaktivní. Jakmile tracker zaznamená otřes, do 90 sekund se vygeneruje poplach, na základě kterého může být v mobilní aplikaci vygenerována notifikace. Poplach trvá 2 minuty. Během poplachu se odesílají polohy do webové a mobilní aplikace každých 10 sekund. Pokud se tracker i po ukončení poplachu stále pohybuje, generuje i nadále polohy s periodou 10 sekund, ale do mobilní aplikace se tyto polohy odesílají pouze jednou za minutu. Tracker není v tomto režimu neustále přihlášen do GSM sítě, ale probouzí se v pravidelných intervalech co 4 hodiny. To znamená, že pokud odešleme do trackeru příkaz na změnu režimu, nepřijme tento příkaz jednotka ihned, ale až po jejím probuzení, nejdéle tedy za 4 hodiny. V případě, kdy chceme, aby jednotka přijmula příkaz ihned, stačí jednotkou zatřást, čímž se jednotka probere a požadovaný režim okamžitě nastaví. Tracker v tomto režimu vydrží na jedno nabití až 262 dnů. Režim střežení v úsporném režimu se hodí všude tam, kde klademe důraz na velkou výdrž baterie na jedno nabití a zároveň potřebujeme mít informaci o vzniklém poplachu. Je však potřeba počítat s tím, že notifikace o poplachu může dorazit s až 90-sekundovým zpožděním. Vhodným příkladem užití tak může být hlídání různého materiálu na stavbě, garáže, chaty či věcí ve sklepě. Ve všech těchto případech nejsme schopni zareagovat ihned, takže nás netrápí, zda notifikace dorazí ihned nebo až během 90 sekund. Režim sledovačka. V režimu sledovačka se odesílá poloha do webové a mobilní aplikace kontinuálně bez přestávky každých 5 sekund, bez ohledu na to, zda se právě tracker hýbe či nikoliv.
Energetická náročnost režimu sledovačka je vysoká a proto je jeho provoz omezen na 60 minut od jeho zapnutí. Po uplynutí této doby přechází automaticky tracker do režimu aktivace pohybem. V případě potřeby lze režim sledovačka opět ručně zapnout. Tracker v tomto režimu vydrží na jedno nabití až 30 hodin. Režim sledovačka se hodí ve všech případech, kdy potřebujeme okamžitě sledovat online polohu jakéhokoliv objektu bez ohledu na to, zda se právě pohybuje či nikoliv a nehledíme přitom na spotřebu baterie. Režim čekám na příkaz. Snímání poloh je v tomto režimu neaktivní. Tracker nereaguje na otřesy ani na jiné podněty, ale je neustále přihlášen do GSM sítě a čeká na další povel, respektive na příkaz pro změnu režimu. Tracker v tomto režimu vydrží na jedno nabití až 33 dnů. Režim čekám na příkaz je vhodný pro situace, kdy tracker zrovna nepoužíváme, ale chceme mít jistotu, že je připraven okamžitě v případě potřeby přijmout příkaz na změnu režimu, ať už je to sledovačka, aktivace pohybem či kterékoliv jiný. Režim až se vzbudím. Snímání poloh je v tomto režimu neaktivní. Po většinu času tracker spí a není dostupný na GSM signálu. Tracker se probouzí pouze jednou za stanovený čas, kdy se přihlásí do sítě a čeká na přijmutí příkazu na změnu režimu. Pokud nebyl žádný příkaz zaslán, jednotka opět usne a probudí se znovu po uplynutí nastavené periody. Pokud chceme, aby se jednotka probrala a zaslaný příkaz nastavila ihned, je potřeba jednotku položit na bezdrátovou nabíjecí podložku. Tracker v tomto režimu vydrží na jedno nabití až 355 dnů. Režim až se vzbudím je vhodný především pro situace, kdy chceme tracker dlouhodobě skladovat, ale zároveň chceme, aby v případě nutnosti byl tracker schopen s menší či větší časovou prodlevou přijmout příkaz na změnu režimu. Režim pravidelně se hlásím. Tracker po většinu času spí a není dostupný na GSM síti. Tracker se probouzí jednou za čas ve stanoveném intervalu, kdy se přihlásí do GSM sítě a provede sejmutí GPS polohy. Poté tracker opět usne a probudí se znovu po uplynutí nastaveného intervalu. Pokud chceme, aby se jednotka probrala a zaslaný příkaz nastavila ihned, je potřeba jednotku položit na bezdrátovou nabíjecí podložku. Tracker v tomto režimu vydrží na jedno nabití až 347 dnů. Režim pravidelně se hlásím je vhodný především v situacích, kdy potřebujeme sledovat GPS polohu daného objektu po dlouhou dobu a nevadí nám, že známe pouze několik poloh denně. Typicky se jedná o sledování kontejnerů, vagónů a podobně. Odměnou za omezené sledování poloh je vysoká výdrž na jedno nabití, kdy tracker dokáže při poloze jednou denně fungovat prakticky po celý rok. Režim úplně vypnout. V případě režimu úplně vypnout se tracker zcela vypne a nelze ji probrat jinak než přiložením na nabíjecí podložku. Zařízení správně přikládáme nápisem NCL21 směrem k podložce. V opačném případě se jednotka nebude nabíjet. V případě, že příkaz na nastavení režimu úplně vypnout zašleme omylem, lze ještě po dobu 10 minut tracker přepnout do jiného režimu. Po uplynutí této doby již nelze s trackerem nijak prostřednictvím mobilní aplikace komunikovat a dojde k jeho úplnému vypnutí. Režim použijeme v případě, kdy víme, že tracker nebudeme po dlouhou dobu využívat. Je nutné myslet na to, že tracker probereme pouze přiložením na nabíjecí podložku. Není tedy vhodné zcela vypínat trackery, ke kterým nemáme přístup, typicky tedy trackery nasazené v terénu. Pro přechod do šablon klikneme ve spodní části obrazovky na nápis Zobrazit. Šablony se liší od režimu především tím, že nejsou doplněny o obrázkové piktogramy a jsme schopni je dynamicky upravovat a přidávat bez nutnosti aktualizace mobilní aplikace. Šablona střežení od náklonu. V klidovém stavu, kdy s trackerem nikdo nehýbe, je snímání poloh neaktivní. Jakmile tracker zaznamená náklon alespoň o 30 stupňů, do 90 sekund se vygeneruje poplach, na základě kterého může být v mobilní aplikaci vygenerována notifikace. Poplach trvá 2 minuty. Během poplachu se odesílají polohy do webové a mobilní aplikace každých 10 sekund. Pokud se tracker i po ukončení poplachu stále pohybuje, generuje i nadále polohy s periodou 10 sekund, ale do mobilní aplikace se tyto polohy odesílají pouze jednou za minutu. Tracker není v této šabloně neustále přihlášen do GSM sítě, ale probouzí se v pravidelných intervalech co 4 hodiny. To znamená, že pokud odešleme do trackeru příkaz na změnu režimu, nepřijme tento příkaz jednotka ihned, ale až po jejím probuzení, nejdéle tedy za 4 hodiny. V případě, kdy chceme, aby jednotka přijmula příkaz ihned, stačí jednotkou naklonit alespoň o 30 stupňů, čímž se jednotka probere a požadovaný režim okamžitě nastaví.
Tracker v této šabloně vydrží na jedno nabití až 262 dnů. Šablona je vhodná v situacích, kdy chceme střežit předměty, u kterých se dá předpokládat v případě krádeže změna náklonu. Typicky se tak může jednat například o lešení či drahé venkovní stoly. Šablona aktivace pohybem s přenosem 30 minut. V klidovém stavu, kdy s trackerem nikdo nehýbe, je snímání poloh neaktivní. Snímání poloh se spouští až s otřesy trackeru. Polohy se snímají v intervalu 30 až 70 sekund v závislosti na profilu trasy a každých 30 minut se tyto nasnímané polohy odesílají do webové a mobilní aplikace. Po ukončení pohybu se tracker uspí a následně se probouzí v pravidelných intervalech co 4 hodiny. To znamená, že pokud odešleme do trackeru příkaz na změnu režimu, nepřijme tento příkaz jednotka ihned, ale až po jejím probuzení, nejdéle tedy za 4 hodiny. V případě, kdy chceme, aby jednotka přijmula příkaz ihned, stačí jednotkou zatřást, čím se jednotka probere a požadovaný režim okamžitě nastaví. Tracker v této šabloně vydrží na jedno nabití až 262 dnů, nicméně pokud je tracker v jízdě, vydrží na jedno nabití podstatně déle než standardní režim aktivace pohybem. Na jedno nabití je tak tracker schopen ujet až 7500 km. Šablona aktivace pohybem s přenosem 30 minut je vhodná především pro situace, kdy chceme zpětně vyhodnocovat pohyb různých objektů, jež najedou během krátké doby spoustu kilometrů. Typicky se tak jedná například o sledování kamionů, dálkových autobusů, vlaků a podobně. Šablona extra rychlé střežení. V této šabloně je tracker neustále přihlášen jak do sítě GSM, tak do sítě GPRS. To znamená, že pokud s trackerem někdo zahýbe, poplach, respektive notifikace o poplachu, přijde do mobilního telefonu ve velmi krátkém čase, typicky do 3 sekund. Tato rychlá reakce je pak vykoupena krátkou výdrží na jedno nabití, kdy tracker v klidovém stavu vydrží maximálně 5 dnů. Poplach trvá 10 sekund a během poplachu jsou polohy odesílány do webové a mobilní aplikace co 3 sekundy. Pokud se tracker i po ukončení poplachu nadále hýbe, jsou polohy dále odesílány co 1 minutu. Jelikož je tracker v této šabloně neustále dostupný v GSM síti, lze tracker kdykoliv přepnout do jiného režimu. Režimy střežení a jednotlivé šablony jsou dostupné od verze mobilní aplikace 1.9.0, přičemž samotný tracker je zapotřebí mít upgradeovaný na verzi firmwareu 549 a vyšší. Pokud tedy ve své mobilní aplikaci nevidíte veškeré režimy a šablony zmiňované v tomto videomanuálu, ujistěte se prosím v hlavním menu aplikace, že máte verzi 1.9.0 nebo vyšší. Verzi firmware pak můžete ověřit u samotného trackeru, a to pod záložkou Detail. V případě, že nemáte v trackeru nahrán aktuální firmware, kontaktujte prosím naši zákaznickou péči, která vám s upgradem trackeru pomůže. Výdrž trackeru na jedno nabití se může lišit od verze firmwareu v zařízení. Pro detailní přehled výdrží jednotlivých režimů navštivte prosím naše webové stránky.